Takže zdar lidi, tady je Boomer a já vás vítám u druhého let's playe na hru Far Cry. Tak, minule jsme skončili tady, umřel jsem v táhle té vodě. A my jsme přijeli tím autem. Byl jsem tam jenom jednou, ale pamatuji si, že má boku díru. Mělo by to jít. Jdu na to. Teď mám jít vlastně na tu loď a zabili mě táhle ty blbečci. Mám jít na tu loď, protože hledáme nějakou tu holku, nevím její jméno. Ale mám je jít najít, jakože. A já je zabiju, ty hajzly. Už se dostanou blíž. Ani nebudou vědět, která je. Jsou řidiči, sakra. Ty vole. A máš to. Tak, to by bylo. Teď jdeme na tu loď, ještě tamhle by měl být někdo, mám tak jeden. Já jsem sniper. Já nevím, proč jsem ještě nedostal žádnou novou zbraň, z této zbraní už mě to nebaví. Jasně, zastřílejte si. Pohoda. Já jsem jenom pohyblivý cíl, určitě mě trefíte všichni. Len koukám, že já si můžu pod vodou plavat celkem dlouho. Tohle, kámoš tady. Dobrý text. Jsem po mně střílet, tu pečku. Jasně střílej třeba skrz zeď, vole, to je jedno. Prostřel třeba, ale... My jsme tady mohli vyplat, tak. Tam je, palte! Co? Uvízl jsem tady. Čeku, musíš na horní palubu letadlové lodi. Měl by tam být člun. Když už tam budeš, podívej se poval. Musíme zjistit, kam ji chtějí odvést. Takže my jsme teď v té lodi. Nás to nějak zavolilo a mám jí hledat nějakou hal. A já si myslím vlastně, že to je ta holka, jak byla v tom intru, jak odjela na tom skútru, že to je ona. Král nám nakope prdele, pokud toho chlapa nenajdem. Co to sakra? Týme Alfa, hlaste se ihned na čerpací stanici. Opakuji. Správně. Rastra. Bych to, že umírají tak pomalu, ty. No, tyjo, to jsou schody, ty. Já tady je to zavření. To nic. Co zpátky? Si vezmeme granáty. Pozor všemu personálu. Jo. Pohotovost. Všechny podezřelé věci hlaste ihned svému velícímu důstojníkovi. Tam je! Našel jsem tě! Jdu si pro tebe! Bože, ty alarmy, ty tak otřesný. Strašný. Oh, fuck. Oh, já jsem neviděl toho druhýho, ty vole. Škoda. Kde jsme to skončili? Tady, poslední. Tohle se mi trošku nepovedlo. Na kopu ti prdel! To sakra!
Výborně, výborně. Co se tady stalo? Týme Delta, doplňování paliva ve východní nádrži je Poslouchej, dělám si, abych sledoval tebe i nepřátele, ale všechno to železo ruší signál. Musíš se teď spolehnout hlavně sám na sebe. Tým Beta, hlaste se na palubě. Keca, Alex se nám to se snaží radit. On je zkušený totiž. Pěkně. Teď asi tady nahoru. One left one. Ale armor. Ten si vynecháme. Všemu personálu hygienické hlášení. Všichni zaměstnanci by si měli dát pozor při pití nebo konzumaci čehokoliv, co bylo po delší dobu nastaveno na Pardon. schůzi. Ne, leda, že by se chytře zamaskovala za žoldáka, co se mě pokusil zabít. Slyšel jsi to? Moje oči! Boomer the Sniper. Sakra, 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 sakra. Zkus to! Co se tady stalo? Tak dobrý, jdeme dál. No. Ty nikdo není. Aha, tamhle je cuca. Běž si zaplavat, kámo. No jen běž. A šikulka. Takhle se skáče z 20 metrů. Ten to taky dostal. Moc pěkně. Jdeme dál. Myslím, že jsem něco viděl. Myslím, že hledá tu holku. Ale nenajde ji. Bereme ji do bunkru. Král, konec. Myslím, že se Ty budeme... se výkošili! Takhle. Se dostali někam jinam zase. To je ta val, myslím. Jo. Žádná stopa poval, ale našel jsem její foťák. Je tu taky nějaký záznam o šaškovi jménem Krieger. Tohle souostroví je pro můj výzkum ideální. Jo, tak to je, myslím, že ten hlavní záporák. Národních cest. Mohu dělat svou práci, aniž by mi okolní svět rušil. Bude to chtít čas, ale budoucnost lidského druhu závisí na úspěchu mého výzkumu. Věřím, že nesklání. Doyle, berou vál do Šašek. nějakého bunkru, kde to je? Vím, kde to je, ale je to dobře hlídané. Seber člun, musíme se sejít. Už jedu. Slyšíš něco? Pozor všemu personálu. V oblasti je A to sakra! všechny stanice maximální pozor. Boomer the Killer. Úplně do... Já jsem úplně nejlepší v téhle hře. Ne, děcám, úplně jsem špatný. A kdyby mě to aspoň bavilo. Delta, Je tam někdo? Sakra. Ale tak kolik jich tam bylo? Aspoň 50 z každé strany, hej. To je fakt fair hra tohle. toto je poplach. Kód Delta. Všechny týmy. Kód Delta. A je mrtvej.
Dobrý, mrtvej. Hej, kolik jich tam je? Dívej tam granade. No, jasně. To by nebylo ono, abych si neoslepil taky. Další mrtvej. Jeden je tady, hele. Dobrý, mrtvej. Jo, hej, kolik jich tady ještě je? Fuck. Dobrý. Oh, fuck. Sakra, zajímalo by mě, ale kde byl. Já strašně jsem se let, jo. Úplně nejvíc. Jako, a nechce se mi to zrovna dvakrát tady dělat znova, ale... Ty... Ale tak co to je? What the fuck? To je zabugovaná hra. Ne, já bych to zrušil. Já ti tam víc nebudu, co jsem blázen. Hoď, oleď. Tohle člověk nepochopí. Toto je poplach. Kód Delta. Všechny týmy. Kód Delta. Výborně, bez újmy jsem ho zabil. Vrtulník odlítá, se mě bojí, že jo? Klasika. Výborně. Ochutnejte cáci. Já tam hodím flashbang a on zařve moje uši. Co to je? Chytej! To seš? Nažer se. Ještě je tady někde nějaký. Oh. Tak to se nepovedlo. Dobře, já. Co ten parkourista? Kde jsi ty frajere? To bych nechtěl. Oh fuck.
Tak já teď musím vyplavat a sestřelit ten druhý řetěz. Výborně. Teď tady nasednem na lodišku. Mám člun. Co teď? A kam? Jedinou šancí je zlikvidovat celé komunikační pole. Jedině tak způsobíme dostatečný zmatek a ty bude moci zjistit. To znamená, že tě musíme dostat na Sabatku. Jdi na východ a zkus to najít. Bohužel se tady nedá nikde zastavit a zeptat se na cestu. Takže my jsme teď tady někde na jiných části ostrovu a bylo nám řečeno, že musíme zničit nějaký satelity. Nebo satelit, nevím. Což je tahle ta oblast. A jak je tam to za... Počkat. Jako půjdeme takhle tady přes kopce, nebo co? Honzík je šiku? A? Že jsem právě zničil něco moc důležitýho. Už to tady nejde jen tak, hele. I náboje, to je všechno. Od toho, byť nebo tak by si o tom moc nesliboval. Dobrý. Podíváme se sem. Ta voda je otrávená, nebo co? Že jsem začal umírat ve vodě. Nevím. Tak, víceméně už to tady budu muset ukončit. Dobře poslouchej. Na kopci bys měl vidět starou pevnost druhé světové. Co nejdřív tam nahoru vylez a zlikviduj komunikační zařízení. Jo, takže víceméně tam to je z druhé světové války, prej. A jinak já to tady budu muset ukončit. Já se s váma loučím. Díky, že jsi dokoukal video až do konce, když tak dej like, odběr a nebo sdílej a já se loučím a uvidíme se do dalšího videa. Čau čau.